Ahoj, vítám vás u jogy určené pro zlomené srdce. A vzhledem tomu, že jsem si něčím takovým nedávno prošla, tak budu čerpat úplně z čerstvý zkušenosti. A vlastně je zajímavý, že to má i medicínskou diagnózu, že syndrom zlomeného srdce opravdu existuje. A my pokud vlastně s tím naším trápením, které máme, ať to souvisí s nějakým vztahovým rozchodem nebo se ztrátou někoho blízkého, nebo třeba i klidně mazlíčka, tak můžeme prostě nějakým způsobem bojovat, pracovat, aby to nemuselo dojít až k té medicínské diagnoze toho syndromu zlomeného srdce, který potom může mít až opravdu fatální následky, podobný jako je třeba infarkt myokardu. Tak a máme tady na to skvělý nástroj, máme tady na to tu naši jogu a samozřejmě naším úkolem tady dneska nebude se nějak zničit, to by nám asi v téhle chvíli vůbec neprospělo, takže na sebe naopak budeme hodný a milí. A můžeme třeba podpořit i nějakou skvělou aromaterapii. Já jsem právě nedávno přišla do obchůdku a chtěla jsem na něco na tyhle pocity moje a nabídli mi květinku, co se jmenuje helichrysum. Česky je to slaměnka nebo smil, což slovo smil mě tak jako evokuje přesně krásně jako smyjit ze sebe ty moje bolístky. Takže třeba i to můžu doporučit. Já si tady rovnou na sebe takhle kápnu, hezky si promáznu a promasíruju. Vlastně tady ty naše emoční bolístky se potom chovají v těle na fyzické úrovni. Může to být vlastně třeba dušnost, může to být opravdu taková ta fyzická bolest na tom srdci. Může to být zvýšená nějaká aktivita srdce, může to být z toho potom i nespavost. Takže samozřejmě tady ty emocionální věci potom řešíme ve finále stejně přes to tělo. Tak, co bychom asi potřebovali tady v těch případech, je to cdíčko trošičku otvírat, aby se to tam vlastně jakoby celý neusazovalo na tom. Abychom si netvořili takový ten náš pomyslný jakoby krunýř ochrany, ale pořád jsme to trošičku rozhýbávali. No, pořád otvírali, nechávali tu krustu jakoby popraskat a ne ji zatvrdnout. Ale vlastně, co k tomu zároveň i potřebujeme, je takový to jako pohlazení, takový to schoulení se sám do sebe. Takže to budeme tak jako různě střídat. Ty malý záklony, otvírání srdce s tím vlastně jako přiblížením se zpátky sobě, předklonům a úplně takový ty jemnosti. Takže asi můžeme začít. Tak, pojďte se posadit příjemně, plně já sedím zrovna na cihličce, takže jakkoliv se vám teď chce, s tím, že já mám kolem sebe teď spoustu krásné vůně, takže jestli něco takového máte, tak použijte taky. A jenom tak se jemně začneme masírovat v oblasti krční páteře, kde nám to většinou začne zatuhávat. Na rozdíl od toho jakoby pracovního stresu, to může mít trošičku jinou formu. A tady ty naše emoce v tom, že my vlastně jsme v tom těle už docela. Jak je ta bolest taková jako taková zhmotněná, tak my v tom těle jsme, na rozdíl třeba od toho, když jsme v práci a vlastně nevíme, kde je mysl a kde je tělo, to taky rozdělený. Tak tohle my většinou máme spojeno, jenom se tak potřebujeme trošičku pohladit a otevřít. Tak jo, takže já si začnu masírovat, vyhlazovat od středu obočí po spánky. Prostě jenom být na sebe hodná a uvědomit si, že celé to moje trápení má nějaký fyziologický opodstatnění, nějaký hormonální. No, že to je třeba jenom nedostatek těch oxytocínových hormonků, který bychom tak potřebovali, vyměnění za ten stresový kortizol a tím
že na sebe budeme hodný, pohladíme sami sebe a můžeme krásně doplnit zpátky. Tak, pojďme si dát pravou ruku na levý ucho, vzít si naši levou dláň a tak, jako kdybychom ji namočili třeba do nějaký růžový barvy, jít za tou dlaní, opisovat kolečka. Úplně jemňonce. A dáme si křídilko a jenom dokroužíme dozadu. A jdeme na výměnu. Levá ruka, pravý ucho, dlaň a zase zatlačíme jemně do ní. Opisujeme kruhy. Sjedeme si zase prsty po krční páteři. Spojíme na rameno, zakroužíme dozadu. Tak a ještě naposled promnem. Protáháme trapézy klidně trošičku víc v našich rukách, v našich rukou. Tak a usadíme se zpátky. Tak a možná máme takový pocit, že bychom se potřebovali do toho života tak jako trošku zpátky nadechnout. Takže si uděláme úplně jednoduchý dýchání s tím, že nádech bude na dvě doby, takový dotahovaný, kde jediný, co si hlídáme, je, abychom nespojovali nosní dírky k sobě. A potom bude, jako kdybychom píchli balónek, úplný uvolnění. Klidně se takhle do sebe zase schoulíme. Takže nádechy nás vytáhnou. Otevřou a zase vydechnem. Pojďme pokračovat. Přidáme pokrčené ruce v loktech, chytneme si dvě jablíčka do rukou a pokračujeme od pánve, nádech. A výdech zavíráme. Spojujeme lokty, spojujeme dlaně proti sobě. Na dva dechy. A zavíráme. Zůstaneme v otevření a zadržíme jemně dech. A vrátíme zpátky. Chytneme se za kolena, ať sedíme v jakýmkoliv poloze, ale lehce vcucneme pupík dovnitř proti páteři. Nahrubíme záda, bedra, snažíme se přes ně nadechnout.
Budeme rotovat pravou rukou do strany, nádech, otvírat hrudník znovu. Zavírat zpátky na koleno a protlačovat pupík proti páteři. A nádech levou rukou. A zase výdech, to naše schoulení. Pravá. A zpátky. Tak chytneme se za naše ramena, lokty zůstávají vlastně nad sebou a uděláme se takový kroužky. Schoulíme se zase do sebe a otvíráme se nahoru. Výdech dolů, nádech nahoru. Pokračujeme na druhou stranu. A uvolníme. Spažíme si nahoru ruce, uděláme si ukazováčky a palce spojené o sebe, zbytek propleteme. Chytneme si, stiskneme uši, stáhneme bedrou trošku ramena, zasuneme žebra a vlastně pokračujeme s tím kruhovým otvíráním hrudníku. Pojďme kroužit na druhou stranu. A obejmeme sami sebe za lopatky. Vytahujeme směrem ku předu a zase protlačujeme pupík dovnitř proti páteři. Máme takovou jistotu sám v sebe. A otevřeme se zpátky do jemného záklonu, založíme ruce za hlavu, přitiskneme paže tak, aby se nám zavíralo pod paží k hlavě a jenom obyčejně se otevřeme. Uděláme vlnku z naší páteře, začínáme pupíkem pánví. Cucáváním zase do sebe. Bradu nalepíme na hrudník a jedeme od pánve zpátky. Nádech. A výdech. A nádech. A výdech. A uvolňme, vyklepeme ruce. A jenom sami sebe promačkáme. Tak. Pro masírování za krkem není nikdy dost. Vytáhnu si cihličku, protáhnu nohy, na které jsem teď chvilku seděla. Tak. Jdu jenom obyčejně za patou. A neopouští mě klidný dlouhý dech. Tady se snažím co nejvíc protahovat.
půjdu zpátky na kolena. Na obyčejně protáhnu mé prstíky směrem ke kolenům, párkrát na ně posedám. A otočím zpátky. Tak, otočím je tak, že budu jenom na bříškách prstů, na zvedlých dlaních a zatížím ramena před dlaně, podsadím páne, pošlu do nich co největší váhu. A postupně budu přepadat dopředu. Pořád jsem na bříškách prstů. Až mě to pustí někam do mýho maxima. A já se taky mě pružím. Otvírám a zase zavírám hrudní podsazením. Protáhněte tam, kam stačíte. A zavřeme na opačnou stranu tím, že opřeme hlavu co nejblíž našim kolenům. Táhneme ji po podložce. A naše bedra jsou dlouhá, nafouklá. A střed našeho těla trošičku cítí. Vytáhneme se zpátky, půjdeme jenom do takové úplně kraťounké střechy, kde vlastně nejsme spadlí klasicky takhle v těch našich kloubech, ale je to kraťoučký a vytlačujeme pupík vlastně dovnitř do páteře. Máme úplně uvolněnou hlavu, poměrně velkou váhu v našich dlaních. Sedneme si do malasány, dáme prstíky trošičku ven, sedneme si do podřepu. Tak, zase je to o tom otvírání a zavírání. Takže můžeme tam mít různými způsoby, opřený o koleno, vytáhnutý směrem nahoru. Zavřením zpátky na druhou stranu. Zpátky. Můžeme tam jít zapřený jenom z vnitřní strany. Možná si zakroužíme nad sebou. A zase se zavřeme zpátky. Ještě na druhou. A zavřeme. Půjdeme na všechny čtyři. A budeme zase otvírat a zavírat hrudní. Jemně, pomalu, ale s silnějším dechem. Kdy zase nádech půjde na dvě doby, otevře nám pořádně hrudník a výdech na jeden prasklý balónek zase zpátky. Takže s nádechem první jdeme do beder, s nádechem druhým do hrudníku a vyfouklý balónek dohromady. Nádech bedra,
hrudník. A výjde, ulevíme si. Nadechujem sílu, otevřenost. Pouštíme stres, emoční zátěž. Pryč. Přidejte si do toho, co chcete. Nádech. Pouštím do těla. A jdu pryč. Od toho, co nepotřebuji. To se protáhnou do jedné střechy, aktivujte špičky, protáhneme se od kolen a pohoupáme se v hrudníku. Klidně pokrčíme kolena. A vykročíme levou nohou mezi naše dlaně. Pravou nohou lehonce zkusíme dát 45 stupňů, vytahujeme se nahoru a zase otvíráme ten náš hrudník jakkoliv. Spojením loktů, otevřením těch pokrčených dlaní, jako jsme měli na začátku. A čelíme v tom našem spirituálním bojovníkovi tomu, co se v nás odehrává, protože my tady nejsme proto, aby jsme to na půl hodiny zapomněli, ale o tom proto, aby jsme s tím pracovali. A zase pojďte ten hrudník trošku zavřít před klonice, před stehno a koleno. A otevřít do druhé varianty otevřené pánve, otevřeného srdce. A jenom přetočíme dlaně, koukneme za prostředníčkem. Zkusíme zase ty dva nádechy do sebe. A výdech uvolnění. Nádech. A uvolnění. A uvolnění. Točíme se dolů zpátky k noze. Jdeme na všechny čtyři. A protočíme na obě strany do rotace. Tak, pojďme dát pravou ruku více do středu, aby nám vzniknul trojúhelník. Vytáhnout se z našeho ramena a vytočit se do levé strany. Dáme ruku za záda, možná si chytneme pravý bok, táhneme ho směrem nahoru. Pěkně se nadechneme do toho levýho laloku plic naší levý strany. A zavřeme zpátky. Levá ruka víc do středu, do trojúhelníku, vytáhneme nahoru. Dáme ruku za záda, zase se chytnu možná levýho boku, stehna, otevřu nahoru. A zavřu zpátky. Pojďte přes variantu zase psa s hlavou dolů střechy, jemňoučký, protažený. Máme tady ještě druhou nohu, vykročíme pravou nohou dopředu. Zkusíme si levou zadní, vytáhneme se nahoru. Dáme si otevření, jaký se nám líbí. Propletení klidně za zády.
a zase zavřeme hrudník lehonce dopředu. Vyměníme za druhého bojovníka, otevřeme pánev do strán, otevřeme zase srdce, překlopíme dlaně, dáme si dva nádechy do sebe a výjde. Podíváme se zase dolů k našim kořenům a jdeme zpátky na kolena. Pojďte jenom protáhnout, uvolnit. Možná si lehce promnout zase za našimi krčky, ší trapézy. Se pozornost namíříme dopředu k našim dlaním a otevřeme je směrem nahoru. Vytočíme palce směrem ven a protáhneme se zase tak, že naše bedra budou směřovat dozadu a naše palce dopředu a dlaně dopředu. Opřeme se zase co nejdál na naší hlavě, zvládneme a otáčíme všechno směrem ven. Vytáhneme se zpátky, zabalíme naše dlaně do podložky a ještě jednou se protáhneme. Už nehneme lokty, nehneme otevřenými rameny a odťapkáváme si co nejdál od sebe. Tak a přemístíme se dopředu na naše břicha. Jsme v pozici sfinky na našich pažích. Jenom uvolníme napětí v bedrech, v jižních. Paty máme uvolněný do stran. A jako u každého správně provedeného záklonu se zase budeme snažit nadechnout tak, aby nám s výdechem se nevcucly všechny žebra do těla. A měli jsme tady zase peřinku z toho našeho nádechu, z té naší bránice, pořád v sobě uděláno. Tak, takže nádech bude zase na dvě doby. A výdech jen takový jemný, tak aby nám tam něco zůstalo. A budeme zase jako dodechovat, jo, do sebe. A bude nás to vytahovat. A výdech jemnej. Ne do plna. Pojďte se zepřít z dlaní. Kouknout za špičkou nosu, kam budeme teď mířit nově. Kam nás to povede. A jdeme zpátky. Máme si ruce pod hlavu,
opřem se na pravou stranu tváře, no, obličeje a přehodíme přes sebe levou nohu. Možná došlápneme na podložku, možná zůstaneme ve vzduchu a různě ji budeme otvírat, různě s ní hejbat. Překulíme se na druhou stranu, na levou tvář. A vracíme se zpátky na břicho. Pojďte se vytáhnout nahoru a zase po těch záklonech to chce buď protažení, anebo maličký náhrbení. Tak. Sedneme si, protáhneme nohy. Necháme odpadnout špičky do stran a jenom blídně necháme spadnout páteř dolů. To je to naše zpátky schoulení, to je naše pozice té jistoty, to je naše bezpečnost, bezpečí samotný u sebe. Maličko přitáhneme nohy tak, aby nám tam vznikl čtverec, diamant z našich nohou a jenom se tam zase necháme rozpadnout k našim nohám. Absolutní uvolnění, nejsem zapojená v žádným svalu a jen tak se tam kolíbám, klimbám, uvolňuju. A vytáhnu se nahoru. Skutálím se na záda. Protáhnu hlavu. Tak, a hodím si kolena na levou stranu, ale ne takovým tím běžným způsobem, ale pravou nožku, pravý kotník, zaháknu pod levý koleno a stisknu proti sobě. Spolupráce kotníku kolene. A já si zase nad sebou nakroužím pravou rukou. Otočím se do pravé strany a nechám otevřít pravou část hrudníku. Položím si možná ruku pod své pravý žebra. A budu se tam snažit věnovat pozornost, nadechnout. Klidně zase tím dvojdechem. Přesunu se na druhou stranu. Stisknu levý kotník pod pravý koleno. Zakroužím se nad sebou levou paží. Pozornost, půjdu
k levý straně hrudníku. A voní. Tak. Pojďte si jenom přitisknout bedra na podložku. Je to jako kdybyste si chtěli stoupnout do stropu v pozici Ananda Balasány, takže protlačíme palcovou hranu nahoru, stáhneme trošku malíkovou, no, abychom tam nešli jenom malíčkama nahoru a aby to pěkně pracovalo. Otevřu a pohoupu. Hodím si nahoru nohy, vyklepu. Uvolním za sebe veškerý zbytky stresu. Ze všech buněk. I když to samozřejmě fyziologicky nejde. Tak. A rozhodím tělo do písmene X. A přenesu se do toho svého těla, takže tam pojmenuju ty naše bolístky zapracované do těch svalíků, kloubů, kůže. Všechny je tam pozbírám a s nádechem aktivuju, úplně plně sevřu. Dejchám si v tom klidně, protože nacházím co nejjemnější niance sevření, aktivaci svalů ve všem, v každém prstíku, v každém svalu, v každém detailu mýho těla. Svírám to, svírám. A pouštím ven. A ještě jedno. Nádech. A uvolňuju. Zatřesu celým tělem. A jdu relaxovat na jak jen dlouhou dobu. Se nám bude chtít. Já si tady podložím pod můj hrudní. Tady ten krásný dlouhý polštářek. A nechám ještě to srdce trošku pootvírat. Nechám k tomu pootvírat i moje třísla. Protáhnu příjemně hlavu. Tak. A buď fyzicky přiložím ruku k srdci, nebo si to jenom mentálně okroužkuju. A na chvilku tam do té naší, ať jsme nepracovali sice s čakrama, tak do té naší anahaty, čtvrtý srdeční čakry, kde se nám to teď asi hromadí, budu pouštět ten svůj nádech, a tu svoji energii, to svoje takové ozdravení. A samozřejmě, když pracujeme s nějakými body na těle, nějakými čakrami, energetickými místy, tak se s nimi pracuje od spodu. Nejde jenom se soustředit třeba nějak dlouhodobě na jedno místo. Mělo by se to brát postupně, jenom aby třeba pak zase nevzniklo nějaký jako moc soustředění na jedno místo dlouhodobý.
Takže si můžeme klidně jet od spoda, jakoby vlastně po celý dílce páteře, říkat si k tomu nějaké svoje hezké afirmace, tak, že od té spodní kořenový je to tak, že víme, kam patříme, víme, kde jsme, i když teď třeba si to chvilku nemyslíme. Ta naše středová je tam prostě, že víme, že máme tu vnitřní sílu a vždycky ji můžeme zase zpátky najít, ať se nám to teď opět nezdá. A pokračujeme až k tomu srdci, že víme, že může zůstat otevřený, ať se nám to teď nezdá, protože třeba máme zraněný, zlomený. Takže já vám všem přeju krásný, klidný relax. Zůstaňte, jak vám to bude dlouho příjemný. A ať je yoga váš nejlepší pomocník na vaše zlomené srdce. Namaste.